Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Myslíte si toxicky? První díl. Třídílný seriál Míly Lumírové o 12 nejběžnějších toxických myšlenkách, bez nichž by naše vztahy a životy byly kvalitnější. Myslíte si, že v hlavě nemáte? A co když jo? Co když právě vy myslíte toxicky? Doporučuji si přečíst tenhle zajímavý článek, který vám bude, stejně jako mě, nemalým přínosem. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.